Blagoslovi duše moja Gospoda, blagoslovjen jesi Gospodi. O slavám výročí 1150 let od příchodu věrozvěstů Cyrila a Metoděje přispělo Muzeum Jana Amose Komenského výstavou fotografií Pavla Popelky. Převzácný dar těchto věrozvěstů, písmo Hlaholice a staroslavěnština, ve které se sloužila liturgie, se staly základem slovanského písemnictví a nesmazatelně ovlivnili evropskou kulturu. Pro víru se umíralo, protože byla nadějí. A jako taková se obtiskla do duší a konání člověka, včetně jeho hmotných výtvorů, kterými Boha a svaté uctíval. Blagoslovi duše moja Gospoda, i nezabývaj se pozdajání mého. Očišťaj duša Gospia bezakonia tvoja, i se ja duša Gospia nedlugi tvoja. My často hovoříme o kořenech, o kultuře, o hodnotách a pak trošku skuhráme, že nám to dneska chybí, že ty zlaté časy už asi byly a co všecko dneska by se mělo a není. A já si říkám, když sem přišli ti bratři ze Soluně, tak ta kultura to byla asi o hodně horší, než je teď. Oni to nevzdali a položili základy národní kultury křesťanské. A křesťanská kultura roste z toho, že se evangelium překládá do skutků života. V samostatném sálu je přiblížena lidová zbožnost na Moravě. Jejíž atmosféru přibližují také doprovodné filmy, které je možno shlédnout v rámci výstavy. Jelikož předávání se latinsky řekne traditio, najednou vidíme, že víra a tradice nemusí mít co dočinění pouze v tom slova smyslu, že tradice to je něco, co nám babičky svěřili, co jednou za rok vytáhneme z nějaké skříně či jiné almary, čím se pohonosíme a pak to zase pěkně odložíme. Je to otázka toho, co my sami přijmeme jako hodné přijetí, jako hodné předání ze strany těch, co byli před náma a zároveň, jakým způsobem se to budeme snažit předávat dál tak, aby i ti, kteří přijdou po nás, byli schopni převzít to, co je předáváno a učinit to svým a předávat to dále. K výstavě vznikl také obsáhlý barevný katalog, doplněný texty doktora Valeriána Bugela a magistry Jany Novákové, přibližující historické a teologické souvislosti této misie všem těm, kdo se chtějí vydat po stopách Cyrila a Metoděje. Misia vnútrenia ja moja, imia sviatoje jego, blagoslovenie si Gospodi. Přeji vám, aby víra, naděj i láska stále provázely vaše, potažmo naše kroky a také naše veškeré konání a přeji také této nové knize, aby všechny ty, kterým se dostane do rukou, potěšovala a dávala jim stálou a trvalou naději.